Ahoj, tady Jean-Luc. Víkend je před námi a s ním i dobrý mejdany a festivaly. V pátek 26.6. se uvidíme v pražském One Clubu. V sobotu festival Summer City Fest v Plzni, kde budu od 18 hodin na Jägermeister Stage. A završíme to Fine Rádiem, kde si dáme můj pravidelný mix v pořadu Party Time, a to od 23 hodin. Více hledej na jeanluc.cz nebo v událostech na Facebooku. Budu se těšit.